Strážnice 2013 získává muzika souboru Gaudeamus Vysoké školy ekonomické Praha za kvalitní interpretační výkon v pořadu Veselé chvíle v životě lidu českého. Muzika souboru Gaudeamus VŠ Praha. Já se jenom zeptám, jestli zde máme zástupce, protože víme, že Gaudeamus už ujížděl domů. Zjevně, pane řediteli, tady nejsou. Já si myslím, že vy vezmete cenu do vlastních rukou a předáte. Velký potlesk Gaudeamu ještě jednou. A přejdeme k dalšímu ocenění. Laureát VSS Strážnice 2013 získává soubor Perníček z Pardubic za nápadité schválení vynášení Morany z pořadu Magická zahrada. Soubor Perníček z Pardubic. Jejich zástupci. Perničci, pojďte za mnou. Já jsem teda zvědavý, jak se tomu chopíte. Protože tohleto vaše vynášení Morany se mi do kolik vás bylo na jevišti? 40? Možná víc? Jo, tak co nám předvedete? Dobrý den. Začíná to dobře. Tak my, a tady teda já a můj tady kolega, nebudeme předvádět nic, protože ta choreografie byla záležitost čistě ženská, takže jestli si tady něco připravili, tak to je opravdu na ně. Toho Kymiček je na vaší straně, tak je potřeba se toho chopit. V malém zastoupení, takže my jsme chtěli jenom moc poděkovat, vážíme si té ceny. A taky bychom chtěli nadálku poděkovat naší trenérce, vedoucí Lence Šťastný, že díky ní tady vlastně můžeme být a máme takové úspěchy. Děkujeme tady Lence Šťastné, souboru Perníček z Pardubic, děkujeme vám, díky. Folklorního festivalu získává Jiřina Mikulšková za přesvědčivý pěvecký výkon v pořadu Naše světla a ne Všichni svatí za nás praste. Paní Jiřina Mikulšková za přesvědčivý pěvecký výkon v pořadu Naše světla. Nevím, jestli tady máme, nemáme, ale přichází jedna z autorů. Samozřejmě Magdalena Lučková je jedna z autorů pořadu. Klidně ji přivítejte potleskem. Na paní Jiřinu Mikulškovou zastoupí. Ano. Magdala, já poprosím, nevím, jestli tě můžu oslovat Jiřino, v zastoupení. Jiřino, v zastoupení. Mohla byste nám něco zaspívat? Dobré odpoledne. Já myslím, pane Davide, že by to nebylo nejvhodnější, protože hlas Jiřiny Mikulškové, který jsme se s kolegou Blanuškem do našeho pořadu vybrali, je natolik krásný a specifický, že to já bych prostě nedokázala. Každopádně jí tu cenu strašně ráda předám, protože si myslím, že to je opravdu nejenom hornácký pěvecký skvost. Děkujeme. My rovněž děkujeme.